Teď jsem se do toho nějak zamotal tady, ale už by to mělo jet, hele, nahráváme, mikrofon puštěný, všechno jede. Tak. Ahoj. Ahoj. Povedlo se nám vykopnout Dave'a z předchozího dílu. Přesně tak. Nechtěl. Nechtěl, ale zemřel. Tady jako. Náš drak ho totiž porazil a sežral. Klasicky. To nás zase pochválí, to je ještě úvodní znělku. Tak, zdravíme vás u dalšího Jubcastu, který už máme sem číslo 43, pokud 42 je Dark Souls. Je to možné. A je tu se mnou můj milovaný, zbožňovaný a ženou na natáčení puštění Matthew. Ahoj. A jsem tu i já, váš Aladix. Tak, dneska doufám, že to nebude tak dlouhý, a protože už jsme půl hodiny sežrali s předchozím dílem. Hmm. A čím začneme? Tak můžeme buď zážitkama, anebo Terou. Tak, chceš co? Asi, vyber si. Asi vezmem Teru a pak pokecáme, už jako začneme mluvit. Ládino. Terra incognita. Výborně. Děkuji za úvod. Mám opět papírek. Tak začneme tady, když už to máš tady naleznuto. Hmm. Hra jménem The Grim Forest. Jsou to tři prasátka, které už ve hrách se objevily mnoho a mnohokrát. Hmm. Zrovna včera je tady někdo vracel. Viděl jsem nějakou hru s baráčkama, kterou jsem předtím nikdy neviděl. Byli smart. No jo, byli to smart. Hmm. No, tak z tohohle. Jo, Grim, to není jako Grim Dark, ale to je Grim jako bratři Grimové. Ano. Tak, hra to je od Tima Eisnera, který toho moc nevydal, takže němu nic moc neřeknu. 2-4 hráči, 40 až 60 minut. Mám zatím bych takhle zastavil, tady si to tam diváci naši vidí. Tady je na krabici je psáno 13+, já teda nevím, myslím si, že to můžou hrát určitě mladší. Mm-hmm. Tak. Pokud ovládají angličtí. Ano, pokud ovládají mladší angličtí. Od nás někteří to nemůžou hrát ani 13+. Čau pagi. A on už je lepší, ne? To já si to myslím. No tak, o co jde ve hře? Ve hře dostanete každé jedno prasátko. A k němu 3 nebo 4 karty, podle toho, v kolika hrajete hráčích. Mm-hmm. A hraje se to na dvě fáze. Jedna fáze, vyrážíte někam pro suroviny. A druhá fáze, ze surovin stavíte. Je to hrozně jednoduchý. Ale hra má vychytávku v tom, že získáváte nějaký karty a ze hry se stane takzvaná trikovaná podváděcí, nebo ne úplně podváděcí, ale prostě na sebe šijete různý boudy a tak. A když ještě, no, svěť kousíček dolů, jestli můžeš, tak tadyhle to jsou oblasti, kde se dá jako těžit, že jo, chodíte pro nějaký obilí, z kterých stavíte slaměný chýše, pro dřevo dřevěný chýše a pro cihličky cihlovkový chýše. Tak, hra končí, když se někomu hra končí, když se někomu podaří postavit všechny tři druhy těch chýší. A teda těch baráčků. Chýší a baráčků, takhle chýší a baráčků. A celá sranda je v tom, že vy máte tadyhle dole blikají ty karty těch prasátek. To má každý stejný, 3 nebo 4 podle toho počtu. A vy vždycky tajně jednu vylosujete a tím jakoby ukážete, nebo tím naznačíte, kam, pro co jdete. Až to všichni vyberou, tak všichni otočí a přiřadí ty figurky, třeba všichni se sejdou na cihlách.
A to množství, které se těží na cihlách, se samozřejmě dělí mezi to množství těch lidí, který se tam, teda těch prasátek, který se tam jako nahlásí. Takže už v tom jako je dobrý jako sledovat, že jo, kdo co má a kdo kam půjde. Ona totiž ty suroviny, které tam jsou, tak oni se tam stakujou. To znamená, že když to někdo nevybere, tak příští kolo už je jich tam, já nevím, 8, že jo. Další to znám, to je mechanismus známý z osadníků z Katanu a někteří většina bude dobře znát Twilight Imperium třetí edice. Spíš než osadníky. Tak. Ne, počkej, kecám, co to melu ty osadníci z Katanu. Z Puerto Rica. Já jsem říkal, osadníci. Osadníky, jak se hází koskou. Ty se mnou souhlasíš, já jsem tady kecám jako, takový. Ale já už jsem osadníky tak dlouho nehrál, já jsem říkal, tak jako nechtěl jsem polemizovat, ale jako podle mě se tam hází koskou. No, nevadí. Tak tím právě získáte ty suroviny. Když tam zbydou, tak se tam rozmnoží. Příští kolo tam přibydou. Samozřejmě každý tam chce jít, protože jich tam hodně. Ale když tam jdou všichni, tak zase si rozdělí, že jo, mezi sebe, takže to. Takže takhle získáte suroviny. A pak ve fázi stavění máte vždycky dvě nebo tři akce, teď nevím přesně. A vy buď můžete, pokud máte dostatečné množství surovin, postavit nějakou část toho domečku. Tady ho vidíte zrovna, jsou ze tří částí. Nějaký základy a střecha a zeď. Tak a když náhodou nemáte a nechcete stavět, tak si můžete líznout kartu. A tam právě začíná ta legrace, to jsou ty trikové karty, který, nebo blafovací, nebo oni různě jako škodí. Jo. Tady, když to... Friends card. Jo, ty jsou ještě navíc, ale si můžeš vzít Fable card. Nemůžu, prostě řekni Fable card. Fable card. Bereš Fable card. Bereš Fable card. No ne, místo nějaký, jako místo toho stavění, tak můžeš si vzít Fable card. A ty potom, když je další kolo a zase jdete jako na suroviny, tak ty smíš zahrát jednu tu kartu. A tam je třeba, pokud sdílíš s někým lokaci, tak ho můžeš vykopnout na jinou lokaci. To je taková lokální verze Not Alone, nejsme tu sami, ne? Já jsem ho nehrál, takže jako to nevím. Ale, no nehrál, no. No, tak vypadá to roztomilé, no. Jo, a... No a jsou tam fakt různý triky, můžeš tam dávat potvory na nějakou lokaci, jo, takže jako tam jako vyžere všechny ty suroviny nebo tak. Je tam fakt spoustu těch triků. A pak, když se ti podaří postavit první zeď, tak si smíš vzít nějakého frienda ještě. Kartu frienda, toho máš už permanentně vyloženýho, je tam třeba Robin Hood, který bohatým bere a chudým dá, jasně. Jo, a různě pomáhají. No, tak to je jako celý, ale... Už to jako, za kickstartoval. To už je prošlý. To už je prošlý. To je jako snad 2017 má už jakoby... Že to má delivery, být. No, takže jako... Pick and deliver. No, mně se to moc líbilo, protože ona tak, co jsem koukal, tak od druhého, třetího kola. Tam začínají být fakt zajímavý jako ty triky. A že jako, že viděl jsem tam třeba situaci, kdy... šli dva na stejný a jeden prostě šel na jedno políčko, takže by bral všechno, ale ten, co ty, co šli dva na stejný, tak jeden zahrál kartu, odsunul ho, tak ho posunul k tomu, kde byl jenom ten jeden a on měl zase kartu, že když jako někde je s někým, tak bere všechno, takže ten, co tam byl sám, měl radost, jako nedostal, skončil s tím, že nedostal nic, jo, takže fakt jako se tam... Takže myslíš, že by to skončilo jako poslední Citadela? Je to možný, no, že někdo zadře, jako no. A tak ona se asi nedá, že ona nevíš, jako co tam, kdo vyloží, kam jde. Jako. Dobrý, tak jako dobrý. Zavělo mě to, líbí se mi to jakoby, vůbec, jak to vypadá. A myslím si, že by to byla příjemná taková, jako bude to spíš filler asi, když tam píšou teda 40, 60, nevím. No. Tak to úplně nepůsobí. To nebude, no. Tak to, na mě to působí spíš jako něco ve stylu Šerifa z Nottinghamu, taková jako jo, hardcore, pokroblafovací vrstě. Nevím, jestli to bude hardcore, to si nejsem úplně jistý. No myslím, jo, jakoby v těch trikách a v těch blafech. Že to z toho, co povídá, že to asi umí být pěkně zlý. Jo, to určitě. Jako to ten určitě. Vlk. To určitě. Ten tam je právě taky. No, co jsem viděl. Tak jo. Co tam máš dál? Druhá hra, Element. To určitě nikdo nemá. A je možná. Tak, tvůrce Mike Ritchie, musím to přečíst, pak se to samozřejmě nepamatuju. A
To je hra, mě tahle hra nejvíc připomíná Santorini. Já myslím tady někde tam. Je to abstraktka, kde ve dvou až čtyřech hráčích můžete hrát a snažíte se zablokovat svého protihráče. Mm. K tomu slouží elementy čtyři. Mm. Oheň, voda, vítr, dým. Mm. To je ono. Jo, to je ono. Mm-hmm. Samozřejmě místo dýmu je tam vzduch. Hmm. Ne, je tam, nevím, který jsou tam, co jsem neříkal, země, zemi jsem neříkal. Hmm. Tak. Tam místo země je tam hora. Ano, to horu můžeš vytvořit právě. Hmm. Tak a... Je, yeah, to jsou krásné postavičky. No, za prvý jsou tam krásné postavičky, trochu mi to připomnělo Curo, jako vůbec i tím herním plánem. A... Hmm. No a vy máte tady toho, to je mudrc, vy máte svého mudrce. A ve svém tahu je tam pytlik s těma žetonkama těch elementů. A vy ve svém tahu šáhnete do pytlíku, můžete vyndat až 4 elementy a různě umístit kamkoliv. A taky se můžete pohybovat teda. Standardně o 1. A pokud si vezmete míň těch elementů, tak za každý můžete udělat extra pohyb. Ten, co jste si nevzali teda. Jako. Takže pokud si nebereš žádný, tak můžeš jít až o 5. Tak a vy se snažíte zablokovat toho protihráče, obestavit ho těma elementama. A každý ten element má nějakou zvláštní schopnost. Úplně nejzákladnější je element země. Ten, když položíte, tak se přes něj nedá přejít. Jo? A když dáte 2 na sebe, tak je z toho hora a celá řada těch elementů, když těch zemí, zemských elementů, když je v řadě, tak tvoří celou tu horu a vy už nemůžete přejít prostě žádnou z toho. Že normálně smíš chodit ortogonálně i na šikmo, jak se jmenuje? Diagonálně, ano. A když uděláš tu horu, tak přesto, že tam třeba máš prostor na diagonální únik, mm-hmm. tak to nesmíš, protože to prostě pohoří. Mm-hmm. Tak, každý ten element má samozřejmě protielement, který ho může zrušit. Mm-hmm. Země nevím, který to dělá, jako to asi vzduch, nevím proč, oheň, že jo, voda, voda, země, a to vždycky může jako přebít. Mm-hmm. Jo, tak tím ty prostě, když nejsi uzavřený, pokud jsi uzavřený, tak už jsi prohrál a už nemůžeš nic jako tahat. Ale pokud nejsi uzavřený, tak ty vytáhneš z pytlíku a můžeš zase přebít ty elementy, které tě tam třeba blokují. A ten element vody, ten funguje tak, že když položíš jeden žetonek, tak nedělá nic moc, ale když položíš 2, tak je to jako řeka a ona jako teče. Takže smíš pohnout o tolik, kolik máš řadu těch žetonů té vody, tak smíš o tolik pohnout. Takže když jsou tam třeba 3 a ty přidáš čtvrtý žetonek do řady té vody, tak o 4 s tím můžeš popojet v různých směrech, takže tím ho jako vlastně obkroužíš třeba. Jo. A ty žetony jsou jakoby podle barvy, to jsou. Jo, jsou tam 4 druhy. To není jako, že jeden hráč má svůj barvu. Ne, ale... ty jsou všechny v pytlíku a ty tahneš náhodně, prostě 4. Jo, takže ty ho můžeš zablokovat jakýmkoliv způsobem. Jakýmkoliv elementem, kromě větru. Mm-hmm. Vítr je přeskok. Funguje to jako v dámě třeba. Ty přes něj prostě smíš přeskočit. Když tam máš vítr mezeru, tak můžeš prostě hopsnout třeba o další. Když máš 2 elementy větru na sobě, tak můžeš přeskočit až o 2. Mm-hmm. Jo, takže tím se můžeš dostat pryč. Takže větrem jako to je spíš unikovka. A poslední je oheň. A ten funguje tak, že se rozšiřuje. Takže když dáš jeden, tak nic. A když dáš druhej, tak vždycky na protilehlou stranu dáš další žeton ohně. Ten už prostě musíš vydat z pytlíku, extra najít. A prostě se tam rozšiřuje ten oheň. Super je třeba, na to teď nevidíme, ale když jsou dva vedle sebe, takže to bylo zase, ne ortogonálně, ale diagonálně, to je nějaký slovo, který prostě neudržím. Tak když jsou diagonálně, když a ty je dáš, jenom to slovo, tak je to v pohodě. A ty to dáš jako mezi ně, že do trojuhelníku, tak přidáš na každý ten konec, přidáš další oheň, takže tím jakoby rozšiřuješ ten oheň. Záchranáři! No jo, tak má to. Zní to teda, jako já moc abstraktní hry nehrou, protože mě to nebá, ale tohle zní hrozně zajímavě, že tam je, že to má jakoby v úvozovkách reálnej
Jo, dá se tam upgradeovat, to je dobrý, jako ze země nahoru, to je, jak se to přebíjet, jak no. Se někde dá upgradeovat. Jo, ale to je to, mě se to, já taky takovýhle hry moc nemusím, mě to připomínalo, když jsem to viděl prvně jako piškvorky, takovýhle, nebo nějaký go, ale pak když jsem jako pronik jako trochu do toho, jak se to hraje, tak jako, já bych si to fakt rád zkusil. Nemám jí asi, myslím, že stejně si nikdo nepořídí, takže možná kolega. Ale stejně mám pocit, že bychom to nehráli. Že ty abstraktky, jasně. Ono je musíš hrát hodně, aby se se naučil a... Je to jako šachy, prostě no. Tady je prvek náhody, že taháš teda z pytlíku a musíš reagovat na to, co vyndáš. Ale, jako... ale pro někoho, kdo má rád abstraktky teda, tak to vypadá krásně teda. A i jako vypadá hezky všechno tam. Jako... Je to hodnocený dobře? Netuším, myslíš, ten, je, to byl rating. No, docela jo, docela to má, ale nevím, kolik to mělo hodnocení. Ono to je asi letošní. Letošní, 2017. Aha, tak to je nová hra. Jako. No. Aha, tak to má ještě málo ratingu. Takže no, ono to asi nebude úplně rozšířený. Jo, nějaký menší vydavatelství. Ale complexity rating, jak jsme se minule naučili, není zase tak vysoký. Jako. To bude přístupný. Dobrý, takže všechno? To je všechno, chtěl bych krátkej. Tak jo. Já bych teďko možná nějaký oznámeníčka, než se vrhneme na hry, protože pak už by na to asi nebyl čas. Tak asi jakoby z těch větších oznámení, že jo, tak Rexové oznámili prvního Martina, Martian. A ne, nemluvili jsme o tom, ani já osobně o tom moc nevím, kromě toho samozřejmě, co jsem někde jako zahlít a to. Ale co vím, tak je to... Jako rework trošku, nebo... No on to není, ono to bude hodně rozšířený, ale souvisí to trochu s Robinsonem. Robinsonem, no je tam asi ty prvotní... Některý ty mechanizmy. Ta prvotní idea je podobná, jako. Ale jako když jsem viděl herní desku, tak to vypadá jináč, jako. Ale to srbíček, že jo, takže to bude asi jako fakt hardcore jako hra, ale proč ne? Je to hra s aplikací, že jo? Bude já to mám rád, jako. Já myslím, že mě to tahle hra zrovna bude sedět docela dost. Nechci soudit, ale... Ne, tak to uvidíme. Já jako to nechci nějak ty hry rozebírat, tyhle ty oznámený, prostě jenom o tom chci dát lidem vědět, aby se udělali takový jako souhrn toho, co teďko je, řekněme, zajímavý v patrnosti. Tak, potom oznámilo FFG, před dvěma dněma oznámili Fallout. No tak hele, za mě bomba, ale trochu sdílím... Smyslu? No, v tom, že mám rád Fallout, že jo, počítačovej, hodně moc. Nahrál jsem se ho mraky, teda hlavně těch starých dílů, že těch původních jedničky, dvojky. A takže mám radost, že něco takového je převeden na deskovku, ovšem otázka je, jak to dopadne. No já od toho nečekám nic. No já právě vím, že ty to máš takhle a je pravda, že... Jako kvůli FFG kvůli. No, kvůli FFG a může to být pozlátko a... No jako takhle, můj... Funkční pozlátko. Bude to fungovat to v rámci mantinelů, které si v posledních letech FFG vyhradil. Tomu věřím, ale... Jako takhle. Já bych si přál, já mám Fallout jako strašně rád, jo. Já jsem teda mám hrál jedničku jako nejvíc. Ale a ten setting se mi líbí, to je snad jediný post a po setting, který jako je pro mě akceptovatelný, který je použitý, já jsem o tom mluvil u Pustiny, že jo, prostě tam je podobný setting. Ale z toho, co jsem zatím viděl, tak tam budou určitě dobrý nápady, ale bude to jako v globálu, to na mě působí zase pořád stejně. Karty s textem, který nějak sbíráš, házíš kuskama, to. Jinak oni ještě se údajně vychází, nebo proběhla Kickstarterem nějaká jiná, jakoby Falloutem inspirovaná hra. Ono se to snad tak taky jmenuje? Nebo nemenuje. Ne? Ono se to jmenuje jinak. Já když tak ten název jakoby najdu, ale mě to nějak nechalo, jakoby, prostě nějak mě to jakoby minulo, takže nevím. Každopádně jakoby zmiňovali lidi, že se to jako může plést. A taky už se to někomu zpetlo.
Tak každopádně teď vychází velká hra od FFG. Mm. A otázka je, jak to dopadne. Jaká velká? No tady jako ten Fallout. Jo, takhle. Jo, jasně, jasně. Já nevím, a tam to asi byl Kickstarter, myslím, takže ono to... No? Tadyhle to někde bylo, nevím teďko. Každopádně další oznámení sympatický bych řekl, tak jsou Riders of the North Sea, který se mají jmenovat nájezdníci ze severu. Severních moří. Tak to je výborný, to je krásná hra. My už jsme tady o ničem mluvili mnohokrát. No, jako... tak to je super, že to vyjde česky a že se to mezi lidi tady dostane. A super je i to, že můžeme doufat, že třeba díky té spolupráci vyjdou i další jakoby, hry. Z té série. Trošku u těch malých her je problém, co jsem jako tak slyšel kvůli ceně, jo, protože třeba Valerie, Villages of Valeria, kterou jsme tady probírali, máme ji rádi, tak ona prostě je drahá. Na to, že jsou to a na český trh možná až moc drahá. Tak a ještě, já nevím, jestli ještě ti napadá nějaký... Potom Blackfire oznámil, že dokončili Blackfire druhého scénáře k Time Stories, který se v češtině bude jmenovat Proroctví oraků a původně je to po Mercy Case, je to druhý scénář A Prophecy of Dragons, na který se hodně těším a z toho, co jsem se bavil teďko s lidma, tak jako spousta lidí, kteří Time Story hráli, tak se na další scénáře těší, takže... Jo. Je to tak, že hrál Time Stories, tak jako pro mě já toto, ale všichni... Jste to furt nehrál, já bych chtěl udělat ten special díl, jako je to s váma trochu zoufalý. Je to zoufalý, to zoufalý. No. A potom už jsou dostupný, vím, že teďko v nejbližší době se objeví snad tenhle týden nebo příští by měl být k dispozici Escape od Blackfire, nebo česká verze Escape'u. Od Blackfire má poměrně brzo dorazit Doom novej. Víš, o co ne? Vůbec ne, jako Doom. Doom, jako Doom. Doom, Buffagot. Doom. Jo, Doom. Tak český má dorazit teďko brzo. Ale to je velká? Veliká, no. Od Alby už je dostupný ostrov Sky, který mně se líbí tématem, protože mám rád z Isle a ze Sky mám rád whisky. Pak Lorenzo il Magnifico, nějaká eurovka, který jsme se tu zmiňovali, tak na tu jsem taky docela zvědavej. Vypadá děsně ošklivě, ale já mám jako zkušenosti, že oni... Ale oni ty historické hry, oni už takhle dostávají setting. Ale oni, jo, ale oni, mám zkušenosti, už jako to vím, že jako některé ošklivé eurovky bývají hodně dobré. Ale uvidíme. A potom tady máme na vyzkoušení nový rozšíření od Temného znamení, kterýmu bych se rád jakoby vrátil. Takže... To není samostatně hratelný, jo? Ne. Potom přišlo Pozvedněte číše, který tady kluci hejtovali, ale já na ně kašlu, protože potom, co jsem se s ním maťko zahrál Citadel, tak vím, že to, že oni nějakou party hru jako nemají rádi, ještě neznamená o té hře vůbec nic. A přemýšlím, jestli to chci s nima vůbec zahrát. No, nechci, to je pravda. To je poslední ládinovo natáčení dneska, tak se s ním hezky rozlučím. A Hora zmrzlina, na který dělali kluci z Blackfire, takový představení, taková blbinka, trošku ve stylu Doktor Heureka a podobný jako kravinky. Takže to si taky zkusíme. Takže to jsou to je evidentně pro šikovné ruce mého malého syna. No, ne malého. Tak. A tohle to dáme na stranu. Mm-hmm. Ale jako víš co, třeba na to Pozvedněte číše se hodně lidí jako těší, někteří to zkoušeli. Fakt, že kdybych se měl řídit jenom vašima jako řečma, který jste přivezli, tak to. Ale když si uvědomím tu skvadru, ve které jste to hráli, tak ne. My jsme to právě hráli s různýma lidma. Jako. My jsme hráli snad v plném 7 lidí. No, včera jsme si zahráli tady. Seniory, rozehrávali jsme ji na dvakrát a i tak
jsem na konci zjistil, že mi něco nevysvětlili nebo vysvětlili jinak, takže nemusí to být vždycky problém té hry. Tak, tohle je náš společný deskoherní zážitek, který jsme si říkali, že řekneme, a pak mám ještě druhej. Budeme ji otvírat nebo jenom tak? Můžeme tak otevřít. No, tak jako asi bych o ní trošku popovídal. Nedával bych tomu nějak jako zase extrémně mnoho času, ale... Tak, tady vidím, ocitáme se v 15. století v Itálii. Tady vidím, ocitáme se v 15. století v Itálii, tak to taky vidím. Jako... No já to tady viděl, jako. No. Já jsem si tam... Je to takový ten styl hnusnej, který na poprvý nezaujme. Přesně, no. Přesně jako to. Ale nebo jako nám to takhle... tak přijde, my ty historické hry jako úplně Orléans a spol. Já bych tomu chtěl říct, že tohle hra je od společnosti What's Your Game, která vydala už velké množství her. Asi Asgard je jeden z nejznámějších. No, ten právě známe jenom tady u nás, ale jinak ho skoro nikdo nezná, že jo? Do té doby, dokud jsem ho nepředstavoval, tak jako jsem, já jsem neznal skoro nikoho, kdo by ten Asgard hrál. Já jsem měl možnost ještě hrát Nippon, který byl super. Ač si to ještě nekoupil. No, ale už jsem o tom hodně uvažoval, ale už je to pár let. No, pár let. Je to lepší než Signori Nippon. Jo. Tak si ho koukej koupit. Je lepší. Tak tohle je dlouhý plán. Asi to spíš představí, nebudeme jako říkat všechno. Já jsem si to včera zkusil a je to jakoby řekněme chytrá kuskovka v tom našem, zkombinovaná jakoby s eurem, takovým managementovým. Funguje to tak, že každý hráč má svoji herní desku, na který podle barvy kosky hraje jednotlivý akce a za začátku má jenom ty akce nahoře a postupně může upgradeovat akce v těch sloupečkách a vždycky, když zahraje tu akci té barvy, tak zahraje všechno v tom sloupečku nebo to, co může, to, co chce z toho sloupečku. Tím se postupně upgradeuje, že jo, rozšiřují se mu ty možnosti a tak dále. Má to docela zajímavý setting, kdy vlastně svý potomky asi, že jo, vysíláte jako k různým dvorům do různých měst v Itálii v 15. století. Když se snažíte provdat nebo získat nějaký vliv díky. Jako upíchnout jako u krále nebo nějaký šlechtic. Ne, to máš vliv právě jako náboženský vliv, že jo? Jako nějaký mocenský vliv a tady nějaký... No podle mě z něj uděláš panovníka nebo kněžoura nebo z něj uděláš válečník. Ale ty jsi mi do toho skočil, protože já jsem chtěl říct, že zásadní je, že tady opravdu jsou figurky ženských a chlapů. A je tam docela legrační mechanismus získávání těch figurek, kdy opravdu se nám, oni se množí trošku nekontrolovatelně. Nekontrolovatelně v tom smyslu, že třeba my jsme oba měli včera všechny ženský, už se nám nechtěli množit, protože nebylo z čeho. Jasně. A chlapu se nám nedostával. Takže. Jako je fakt, že to je zajímavý, protože to mění trošku ten styl, jakým hraješ, musí se tomu přizpůsobit, trošku ti to směřuje ty akce, ale ne do takové míry, aby tě to jako prudilo, nebo to jo. Spíš jenom, že člověk musí... No takhle, jako já jsem rád nebyl, jo. No dobře, ale máš tam možnost získat konkrétní figurku a tak dále. Jo, dá se. Můžeš na trhu s otrokama vyměnit jednu svoji dceru za lepšího syna. Je to docela komplexní hra na vysvětlení, pravidel je tam spoustu a rozhodně to chvíli trvá, není, dokud to člověk nevysvětlí všechno, tak vlastně ten hráč, který mu to vysvětluje, to, co jsem byl včera, já moc nechápe, o co tam jde. Je tam spousta jakoby, elementů, které při té hře už fungují jako jednoduše čísla, ale dokud člověk neví, co ty čísla znamenají, tak neví prostě, co s nima. Jako, sami o sobě nevypovídají o žádným konkrétním jakoby průběhu té hry a tak dále. Je tam spoustu různých akcí, které se různě jako kombinují. Je potřeba je vysvětlit. Zase jakmile se to vysvětlí, tak už je to herně docela jako jednoduchý. Ale je to přesně ten typ hry, ke který, když se vrátíš po čase, což se ukázalo na PJovi a Ládínovi, tak v podstatě to musíš nastudovat skoro celý znova, protože vy jste ty pravidla nejdřív v podstatě si vysvětlovali sami sobě, než jste pak jsme to vysvětlovali mě.
No, no, ale některé věci jste, ne, no, každý jste věděl něco, že jo, na něco jsme dokonce jako přišli jenom díky tomu, že jsem se na to zeptal. Jsme rádi, že jo, na 4 poháru, což je rok, přesně. Mm. A já to nemyslím to, jako výčitku, já vím, že, jako jako, že za ten rok už jsme je prostě vlastně oba zapomněli jako docela dost. Jako s tím, že jsme si mysleli, že bude všechno v pohodě, ale jako tam těch niancí je tam spousta. A no, byla to chvilku hoďka to rozběhat. Ale tak povídej ty hře, co si o tom myslíš. No, mě... Takhle, hele, nemá podle mě smysl povídat o mechanismu. To nebudu popisovat, jenom to, mě přesně tenhle styl hry baví. Já když jsem jí hrál prvně, tak jsem byl fakt ztracený, bylo to hrozně moc a jako, jako říkal jsem si, tohle není ono. Ale po druhém, po třetím, čtvrtém zahrání mě to začalo fakt bavit. Ona to totiž je jako, to fakt vám hlavu teda uvaří. Docela slušně. Jo. Ale říkám, po nějakém hraní zjistíš, že jako, že tam je spousta takových pomůcek, který jako už tě odpadne tě to přemýšlení jako co kam, protože zjistíš, že můžeš stejně udělat jenom 3-4 akce. A, ale co mě na tom fakt baví, je ten herní mechanismus toho, že jak si nabíráš ty kosky tady, tak si vlastně můžeš vzít 4 a na konci hry dostaneš bonus, tak na konci kola dostaneš bonus pouze v případě, že ty 4 kosky ti dají součet 13 a míň. A to je prostě to totálně přinese, že jo, úplně jako strategii do té hry obrovskou. Kdy... Jako jedna z věcí, která mě se na té hře líbila, je právě ta práce s těma koskama v tom smyslu, že ta hra ti nebrání, já jsem to zkusil, ta hra ti vůbec nebrání jet na vysoký číslo, vysoký součty. A není to tak, že by tě úplně byla, ale na druhou stranu zase hráče, který jakoby šikovným způsobem berou i ty malý čísla, tak jim poskytuje jako kompenzaci. Takže bych neřekl, že žádná z těch strategií je vyloženě preferovaná, ale umožňuje to jakoby, že i ty nízký, i ty vysoký čísla mají svoji váhu. Mají, ale mám pocit, že pokud by si fakt ten bonus nezískal ani jednou, tak prostě nemůžeš rodit, jo? Ne, to ne. Tam tě to přivádí ženy do těch rodů, aby si mohl jako vůbec rodit, jo? Ale jako není to nutný, to ale můžeš vždycky plácnout velký číslo, pak malý. Prostě můžeš si s tím hrát a je to další mechanismus, který není tak přímočarej, jako vemu si jenom velký čísla, nebo jako když se vemu velký, tak budu já, protože mám nejvíc, že jo, takový ten primitivní způsob, jako ten, kdo má nejvíc, tak bude bitej, že jo. Tady si to jako v tomhle smyslu každý rozhoduje sám a je tam zase mechanismus, jak si navýšit ten součet, aby i když bereš velký kostky, tak aby tak si to prošlo. Takže nemyslím si, že je pravda, jakoby, že by tam byl preferovaný nutně ten jakoby přizdisráčský jako princip hraju na malý číslo. Já jsem na to včera dojel vlastně taky. V určitým kole prostě jsem měl malý a pak najednou jsem vyhrál. No to jo, ale tak ale v jednom, jsem na to dojel, v jednom kole, já si myslím. No. No ale tím právě se jako tím vzniká ta velká složitost v té hře, že jo, protože ty si potřebuješ, nebo pokud to chceš uhrát, že jo, tak si vlastně na začátku kola už potřebuješ trochu spočítat, který ty kosky si vzít, aby si měl 13. Mezi tím tě samozřejmě vyberou, ostatní taky něco, takže s tím musíš taky počítat. Takže co brát jako první a tak. Jako těch kombinací a fakt toho přemýšlení je tam hodně, ale dá se to, ještě to, jako pořád se to ještě dá. A u mě to je přesně ta hranice, kdy mě to ještě baví a přitom fakt mám pocit, že jsem jako něco zvládnul, jako, jo? Že jsem fakt to jako vymyslel. Jako. No, já když teďko přemýšlím, jak bych to popsal, tak je to naprosto bizární spojení dvou pocitů, že mě to bavilo a nudil jsem se u té hry. Já jsem se bavil, když jsem hrál. Ale docela jsem pak ke konci už odcházel, protože tahy jako vaše mě fakt nebavily. A uvědomil jsem si, že paradoxně, jak jsem tvrdil, že mě baví chytrý koskový hry, tak mechanismus chytrý koskový her, kde čekám na tahy jiných hráčů, mě nějak... Jako, já neříkám, že to je obecně vada těch her, to je prostě můj asi současný problém, který může být za rok úplně někde jinde. Ale... Ty říkáš, že tam je hodně počítání, že si ten tah připravuješ,
Ale já jsem zjistil, že stejně musím vycházet z toho, co v daný moment na mě zbyde. Protože já jsem si v prvních kolech promýšlel, jak to budu hrát, ale pak jsem prostě jako nemůžu počítat se všema možnostmi, co vy si seberete. A stejně to nakonec dopadlo tak, že nebylo to, že byste mi vzali ty kostky, jako třeba tu, co jsem chtěl, tu následující. Ale ta následující kostka většinou nebejvá tak přímo čará, že jako ty si ji vybereš, jako vemu tuhle a bereš. Protože záleží na tom, co ti zůstane v těch jiných. Jasně. Jo. Ale já to teda... Čili mně přijde, že to je docela jako... Mně přijde, že v jistém smyslu je to hodně solitární hra. Protože ty konfrontace je tam poměrně malý množství, který probíhá jenom v těch městech a to až tak ke konci hry bych řekl, nebo jo. Dobře, tak kecám, jako boješ tam o nějaký ty štíty a tak dále. A toho tam moc není teda. Ale spíš jsem měl pocit, že si tak hraju jakoby sám a je to jakoby bitva tří počítačníků, tří matematiků, tří výpočtářů, který jako se to snaží vypočítat, co nejlíp. Jo, ale tak ta hra taková je. Ne, to jako já říkám můj dojem z té hry, jako to není... No já jsem měl potom roce svý chuť zahrát a jsem rád, že jsem si zahrál a bavilo mě to, přestože my jsme to hráli zrovna tak jako přerušovaně různě a to... Ale... No, to je další trošku problém, ale... Ale já jsem říkal, že mě to bavilo. Jo. Jako když jsem byl na tahu, tak to... A teď to nemyslím jako cynicky nebo ironicky. Fakt když jsem byl na tahu, tak jako je to zajímavý počítání, zajímavý kombinace. Podle mě, když to hraje s lidma, který to umí a trošku to jako odsejpá, tak dobrý. Ale myslím si, že když to sedneš jako ke stolu s někým, kdo... Prostě třeba typicky si myslím, že tohleto hrát s Pagem by bylo fakt jako za trest. On by mě jako s největší pravděpodobností porazil, ale bylo by to vždycky, že bych se unudil k smrti, než přijdu na řadu. A to jako s prominutím, ale... No. Jo, že tyhle ty hry jsou na to citlivý, jo. Ty, kde nemůžeš ten tak úplně jako... Protože ty kosky, prostě jak jsou náhodný, tak ty dělají to, že... Ty dělají to, že prostě si to nemůžeš dopředu všechno připravit. Já často takový pocit úplně nemám, no. Já mám pocit, jakmile takhle, první kosku samozřejmě až tak neřeším. Ale jakmile umístím druhou kosku, tak už se kouknu na všechny ty ostatní. Jestli mi to vyjde, jestli vůbec to má smysl. Ale stejně čekáš, až ty ostatní hráči dohrajou. No to jako stejně nemáš tak co jako dělat. Jako, ty v podstatě jakoby to, co, jako já nevím, jak jsi to měl ty, ale jako to vymyšlení, kterou si vemu kosku, mě zabere jako minimum času z toho, co čekám na to, než ostatní odehrajou. No tak to asi jo. Jo. A pak už jenom čekáš, dáš to tam a pak to tam naprdáš a stejně čekáš třeba, jaký na tebe zbydou štíty nebo tak, jo. No, jasně. Jo? Tyhle ty prodlavy mi tam přišly trošku jako slabší prostě. Já to říkám kvůli tomu, že ta hra je fakt jako fajn, ale aby kdyby se o to někdo zajímal, takže tohle to tam může, aby s tím počítal. Jo? Neber to jako, že to je útok na tu hru, říkám, mně se líbila a já bych se jí jako nebál doporučit prostě to. Ale myslím si, že jako zmizela, že ta hra jako není nějak to. Mizela. A Asgard je podle mě zajímavější. Nemám, ten je víc hardcore. Tam teda jako... Asgardu totiž přemýšlíš furt. Až tak, že jsi úplně vyřízený. Ale já zase říkám, jako některé hry, které už jsou jako o trochu víc, tak už prostě mě už to pak bolí. Jako. To přemýšlení už je moc. Asgard bolí. No. Tak a druhý společný zážitek je Hands of Fate. Ten je virtuální teda. Který jsme hráli na tabletopy. Hráli jsme ho na tabletopy, my jsme ho tady představovali v Teře, myslím. Tak nějak. A... První můj závěr je, že hrát karetní hry na tabletopy je skoro za test. Jasně no, ale tak to není o hře samotné, spíš o ovládání celého toho mechanismu té tabletopy. A tuhle hru jsme už představili, ona vyšla jako počítačová původně, úplně jako počítačová. Ne Hands of Fate, ale Hand of Fate. Jo. A teď ji převedli do deskové podoby přes Kickstarter. A tu deskovou podobu zase převedli na tabletopy.
Prostě takže původem počítačová hra se objevila opět na... A ty jsi říkal, že to hrál, ne? Já ji mám, tu počítačovou, jako mám. A tam je... Tam je to jiný, je že to, jo? No, jasně. A tam hlavně souboj je prostě souboj. Tam tě to vrhne do arény. Mm-hmm. A bojuješ normálně, mačkáš knoflík. Jo, takhle. Tam prostě mytlíš, tam nehraješ karty. Mm-hmm. Tady je rozdíl v tom, že prostě útočíš kartama. Že? Tak asi jako představa to nebudem, protože, co se týče mechanismů, protože to si když tak nalistujte pár dílů zpátky, nějaký tak 4. Spíš to víc, jo. Spíš tak 10 dílů zpátky. No a v těch přehledech je to napsaný, dá se to dohledat. Je to deck building. No. Je to fantasticky ilustrovaný. Hmm. To je jako úplně to, co se mi na tom líbí snad asi úplně nejvíc. Ty ilustrace jsou tak jako svébytný, osobitý, ale na druhou stranu oni jsou svébytný v rámci deskových her, jo, kde prostě takováhle grafika úplně není, ale v těch počítačových hrách se tyhle ty ilustrace docela objevují a jsou, já jsem hrál nějakou jinou, jakoby, takovou jakoby alá deskovou hru, zapomněl jsem název, a tam jsou použitý hodně podobný jakoby ilustrace. Možná právě proto, že to vyšlo napřed jako deskovka, teda jako počítačová hra, tak jako... No, což jako je dobře, jo, protože mě trochu v těch deskovkách možná někdy to, někdy možná jakoby je to zase svázaný, jak lidi chtějí dělat furt to stejný, historický hry, hnusný. No, je to jako deck building, ale... No, my jsme takhle, my jsme hráli, ty jsi hrál dvě hry, já jsem hrál jednu. Já nevím, jak to chceš pojmout. Tak. Já bych to pojmul pochválně, pokud nebudu mluvit o tom, co jsi říkal, o ovládání. Ne, tak to bylo spíš jenom... Jako, ale jako... hra samotná, mně se to líbí. Mně se to líbí fakt dost. Nelíbí se mi to tolik, abych se koupil. To teda neudělám, protože ta cena, už myslím, že předtím, já nevím, kolik to bylo, ale myslím si, byla dost vysoká. Ale v skutečnosti je to, já nevím, 200 karet a nějaký 4 figurky, které jako nepotřebuješ de facto. Ale jinak mechanismus, já jsem zanevřel na deck building docela dost. Musím říct, že na to třeba, jak jsem měl rád Starlim a to, tak prostě to teď to nevytáhnu, tu hru ani nechci, ani kdyby mi někdo řekl, prostě to hrát nechci. Ale... Neklapají se. Jo. No, buď jsem se toho přehrál, nevím. Tam deck building, který mě nevadí, je v kravách. Že? Ale tam je to jako tak minoritní jako věc. Že? No. A tady mě zase po dlouhé době bavilo. Jo. Když jsme ho hráli, vlastně další taková podobná věc byla Batálie. Že? Jo, trochu to bylo podobné. Pohyboval si se po herním plánu, deck building to byl taky. Nejdebilnější deck building. No, jasně. Když, a tam teď, je... když o tom mluvíš zpětně, tedy, no. Tak my jsme o tom jako nemluvili nějak to, ale to je... Si no, bylo to hrozně trápení. To bylo fakt strašně trápení. 3 hodiny deck building. No. Jako tady se ti to možná může stát taky, že budeš hrát 3 hodiny deck buildingu, ale za prvý teda, dle mýho, se to dá docela dobře právě rozdělit na ty 3 části, protože tam máš vlastně 3 bosse, dohrává se to do 3 bosů, ale můžeš klidně skončit u prvního. Já jsem tu druhou hru, kterou jsem hrál, prostě jsme skončili u prvního, když jsme porazili prvního bose. A mně se líbí to, že tam máš svoji postavu, kterou jako... který dáváš nějaký gír, že jo? Tohle je jak... obrázek z tabletopy. Jo, to je přímo z tabletopy. No, kde prostě získáváš nějaké vybavení úplně klasickým způsobem deckbuildingovým, to znamená, že tam je nějaký obchod, v kterém vyložíš karty a máš tam penízky a za peníze nakoupíš. No a buď to koupíš nějaký karty, které ti tam pomůžou, že jo, už zase popisuju tu hru, ale jako to je to, co mě bavilo, že já taky nechápu, jako proč to popisuješ, když jsme říkali, ne, že ne, jsme nechci, o tom mluvili já, asi půl hodiny. Já to nechci popisovat, ale jako chci říct to, co mě na tom bavilo, jo. Je, že oblíkáš vlastně tu svoji postavu a vlastně vydáváš se na ty výpravy a snažíš se získat tak dobrý vybavení, aby si porazil toho bose, no. Okay, ale zase, jako, že bych hrál tolik deckbuildingových her, který by měli, myslím, že tady, já nevím, jak se to jmenuje, vy jste to hráli docela. Jak se taky vypravíš, vždycky vypravíš zabít nějakého toho bose.
jsou tam takových jako vyložených třeba 10 karet. 10 karet nějakého nákupu. A to taky získáš, a jak se to jmenuje, ty? To vůbec nevím. Ale hráli jste to tady docela často. Thunderstone. To bude ono, Thunderstone. To bude ono. No, tak to je jako docela vtipný, že to zmiňuješ, jo? No. Protože jako něco v podstatě připomínalo trochu jako Thunderstone. Jo, já jsem ale to právě takový, nehrál. Takový protože... hodně dětský jako Thunderstone. Jo, tohle. No. No tak je možný tím, že jsem nehrál Thunderstone. Tak hele, já teda řeknu svůj ten. Já řeknu jako svůj pocit z té hry. Já jsem se na to docela těšil, mně se to vizuálně strašně líbilo, z toho, jak to popisoval, mi to přišlo super. A byl jsem z toho, my jsme to nedohráli, tu první hru. Já jsem se u toho docela nudil. Ten důvod byl, za prvý ty pravidla nejsou dodělaný teda. Tam jsou nějaký prostě nějaké nejasnosti, které v těch pravidlech nejsou. Za druhý mě tam prostě... Takhle, já tu hru nechci schazovat. Jako já řeknu, jako, kam si myslím, že ta hra jakoby spadá. Ale působilo to na mě, jako ta deskovka, že to je právě jakoby dobrý nápad. Krásný zpracování. Ale je to taková ta hra, která zapadne. Jo, že to je jenom jako, je tam něco hezkýho, ale celkově to není nějak strhující. Já jsem se tu bavil s Kolouchem, s Mikroelenem, jsem se tu bavil o tom, že vlastně když jsem pak nad tím přemýšlel, tak vy tam máte vyloženou nějakou zbraň a tam máte takový proužek a k tomu přikládáte další karty a v reálu to pak asi budete hrát, takže je vyflákáte prostě na stůl. Jako je to hezká feature, jo, je to jakoby zdánlivě hezký, ale podle mě to vyskládávání vedle toho, pokud by to tam bylo i vynucený, tak to jenom zdržuje, protože to jako herně tam počítáte v relacích jako jedniček. Jasně, jo. A i při těch soubojích vlastně vy musíte vyházet na stůl nějaký daný počet jako damageů, jo, který dáte. No. Přišlo mi to hrozně takový ten deck building, podle mě to není deck building, protože hodně věcí, vy v tom balíku nemáte víceméně špatné věci. Jo, všechny ty karty se dá jakoby využít a dokonce jakoby war gear se rovnou, jakoby vybavení se rovnou jakoby vykládá, že jo, a do toho balíku se dávají útoky a tak dále. Jako není úplně pravda, ty si říkal, jsi tam pak měl nějaký komba, že jo, kterým asi prolízáváš ten balík a tak dále, ale mně přišlo ten deck building, jako přišlo mi to taková jednodušší hra, jo, přišlo mi to také jako rodinný. Jako, já nevím, jak to pojmenoval, ale takový ve srovnání jako s jinýma hrama mi to přišlo spíš jako jednodušší v tom smyslu, fakt, že tam jde o to prostě nabrat karty, kterýma vydílujete damage a ty prostě nějakým způsobem dostat jakoby v jednom momentě na ruku. A všechno ostatní jsou jenom karty prachu, který ale taky dílujou damage, sice malej, ale dílujou. A pak tam je nějaký pohyb, který byl takovej, nevím. Mně ta hra přišla nedodělaná ještě. Jako ona byla dodělaná, ona byla funkční jako to, ale mně to přišlo nevytěžený. Mně to přišlo tak hezký, tak jako zajímavý mechanismy, že jsem jako čekal mnohem intenzivnější prožitek z té RPG části, která podle mě by z toho udělala úplně jako zajímavější hru. Protože třeba ten Thunderstone, jsem se teďko zrovna bavil, je právě, že některý lidi, a já taky, ho hraju kvůli tomu RPG prožitku a on tam jakoby je, když si ho tam umíš najít. Ale tady mi přišlo, že mi ta hra spíš házela jako klacky pod nohy, protože jo, prostě jako to upgradeování takový pomalý, nevohrabaný, všechno to na to, jak jsme to hráli dlouho, dobře uznávám, bylo to na té tabletopy, člověk by to hrál jako rychlejš, ale ty si říkal, že i ta hra by se smrskla třeba na hodinu a to mi na to přišlo hrozně jako málo, jo, že neupgradeuješ hrdinu, jo, ten RPG prožitek mi tam přišel a jestli říkáš, že ta hra drahá. Nevím, tak myslím, že to tam bylo nějakých 60, teď se nejsem jistý, no. Jako tam to podle mě prodává trochu ten vizuál a ta původní počítačová hra. Omlouvám se, jako jo, je to jedna hra, jo. Možná kdybych to hrál v té karetní podobě ve finálu, že řeknu, tohle je řekněme nějaký preview. Jako. Je fakt, že v té počítačové hře, tam když si tam ty lokace navštívuješ stejně, ty, to je stejný, se vyloží karta a ty tam lezeš, ale tam se odvinul fakt příběh. A on jakoby tam je nějaký ten demon dealer nebo někdo takovej a on tam jako
ti dal vždycky nabídku ano, ne třeba. Hmm. A dal ti zase část příběhu. Takže ty si na té jedné lokaci prožil příběh na 4 karty. To tady třeba nebylo. Já nevím, jestli to nebylo v těch dalších. No mě ty lokace jako, tam přišly takový nějaký, jako suchý, prostě, no, že si jenom tak chodil a prostě jako si tam šel jako, a buď to tam šlo koupit nebo nešlo. Tak máš tam možnost získat nějaký body navíc, jo, jednou, dvakrát. Jako. Mě tam prodělo, teda se přiznám, jedno, takhle, všechno mi přišlo víceméně OK, musím říct, že všechno bych si jako zahrál. Mě tam prodělo ten market, který nešel obnovit a ty říkáš, že jste furt jako nakupovali, ale víš, že v té hře, co jsme hráli, tak tam byly no, karty, nikdo nic nechtěl. A já jsem tu kartu koupil prostě proto, aby se ten market obnovil. Jako jenom proto, a to, hele, to, jako dobře, první hra, neznáš sílu těch karet, ta karta byla docela paradoxně drahá, kterou jsme nechtěli, takže asi nějak jako funguje, jo. Ale já jsem to říkal právě Mikroelenovi, mně to přijde prostě, už když tam je na začátku něco, co ti ta hra podsouvá, že musíš udělat, i když to udělat nechceš, tak už mám v hlavě taky jako, tady je něco, co jako není dobře nadizajnovaný, protože ti to podsouvá jako nějaký styl, jako, jak ti musíš proplouvat, jo? Nějaký rytmus a tak. Jako. No, seš náročnější hráč, evidentně. Ne, to si nemyslím. No, tak to jako, hele, mě to fakt jako, já jsem se na to druhý den, jak jsme to jako nedohráli, a já jsem říkal, já musím do toho uvrtat píče, že to budeme hrát jenom ve dvou, za první to bude rychlejší, že jo. No, je, v těch čtyřech, jako to se na té tabletopy, no, to se nedá, to je pravda, to je naprosto nehratelné. Ale těšil jsem se, nechal se uvrtat, a jako fakt já jsem si to užil. Jo. Takže, takhle, ty říkáš, že jsem náročný hráč, já si jako, myslím si, že tam bude hrát určitě roli to, že si to hrál na tom kompu, to se na mě nezlob, ale to, že prostě tě to bavilo na tom počítači, to, se do toho promítá. Je jako, fakt, že tam se odehrál těch zvodin. Já to hodnotím prostě jako hru, představil jsem hru, zahrál jsem si ji a prostě srovnám to s jinýma deskovýma hrama. To, jako, jo, je to možný, že jsem tím. Já tu hru nechci sejmout, jako. Já si myslím, že to má svý publikum, jo. Stejně jako Thunderstone není pro každýho a mě tam spoustu věcí štve v Thunderstone, protože Thunderstone jako podle mě má spoustu designových, nebo ne spoustu, a několik jako fakt divných designových rozhodnutí, které prostě nefungujou. A jako to je hra, kde vlastně jako musíš si ten, to je takový ten RPGčkový přístup, že ty si to vlastně musíš jako ten naočkovat jako ten zážitek. A záleží s kým to hraš, jo. Takže rozhodně teda nevyzvedávám třeba Thunderstone a tímhle, ale jenom mě ta intenz... Já jsem si třeba koupil první edici Thunderstone právě kvůli tomu, jak je udělaná i graficky a jaký je ten pocit z té hry a chápu, že je to čistě individuální záležitost. Tak, no. A to je zajímavé, já jsem viděl tu krabici a já bych si to vůbec nevybral, bych to ani to, já bych potom nešel, ale viděl jsem vás to hrát a to se mi líbilo. Jako. Tak, mrknem na dotazy. Jo, to byly naše zážitky velký. Zážitky a zároveň jako představení her. Tak. A máme tady nějaký dotazy, nevím jestli stihneme všechno, protože už budeme muset končit, ale tak když tak co půjde v krátkosti, takže tady zdravíme Aloise nejdřív a ten se nás tady ptá na tři věci, tak zkusíme si to bude nějak v rychlosti zodpovědět. První je, co je věc, která vás u deskovky dokáže na první pohled spolehlivě odradit. No, třeba vizuál. Ano. Já mám stejný, mám vizuál, pak já jsem už si to čet, takže jsem pak jako přemýšlel. A musím říct, že to je nápis na krabici Pětník. Pokud tam je psáno Pětník, tak já už mám téměř jistotu, že teda to fakt ne. A určitě vizuál, to hodně. A, ale říkám... lidi. Samozřejmě, no. Ale říkám, zrovna u těch eurovek třeba už jsem se párkrát chytil, že vizuál teda fakt strašlivý, že si říkáš, ty to prostě, to bych nevybavil ani. A byl to super pak jako herní zážitek. Mě natáčení Jubcastu a zahrání některých skvělých her docela vycvičilo. Orleans je pro mě hra, která mě vycvičila, že už prostě neřeším ten vizuál tolik. Teďko tu máme na recenzi, to jsme ji ukazovali, ten Jimmy Gobliner od Hope, který prostě jako na první dobrou fakt jako se skoro nikomu jako nelíbí.
Ale já když jsem se teďko čet, já to nechci podsouvat, ale já jsem si přečet pravidla a procházel jsem si přitom ty karty a docela to do toho settingu možná i zapadne, chci to zkusit. Ale je to pro mě zase další příklad toho, že už jako, já už to tolik, jako, už to nemám tolik, jako ještě jo, občas to mám, že když vidím tu hru poprvé, tak... Pak mám ještě jednu věc a to je, když vyjde, k příkladu teď je to aktuální Carcassonne Star Wars třeba. No, nebo hra o trůny, osadníci s Katanou, no, jako jo, ale to jsou konkrétní. To jsou konkrétní, ale tak jako je to, jakmile se naroubuje na nějakou starou osvěšenou. Žímačka. Prostě taková ta nejznámější hra na světě, sásky rostihy, ty, jak se to jmenuje? Americký sásky rostihy, ty původní. Já tě v tom nechám chvíli, o to Monopoly. Monopoly, děkuji. Tak přesně, Monopoly po 718. je jinak. Hmm. To je přesně věc, kterou jako bych, jako, já jsem neměl teda možnosti ani hrát nikdy v životě, ale hrál jsem. Dobrý, takže tohle nás odrazuje. Tak, nemyslíte si, že český deskoherní trh se začíná přehřívat, jelikož je vydáno také množství her, které by jen stěží mohl pojmout? Ne. Já si to nemyslím. Já si myslím, že pokud bude mít takovou tendenci, jako má, tak se to může stát. Ale já pevně věřím teda, že budou přibývat i ty hráči, takže jako... No, to přibývají, no, ten trh se sytí. Přesně tak. A já si myslím, že by nevycházeli, pokud ty vydavatelé prostě by to nevydávali, pokud by nevěděli, že se to prodá. Že se to prodá, takže... Já tam chci říct ještě jeden aspekt, který trošku odbočí od tohohle, o čem jsme se tu už jako třeba zmiňovali nebo tak. My když jezdíme na deskoherní akce s Goadou a vozíme tam hry na prezentace, tak jsem zažil několikrát, že jakoby jedete na akci, která bude pro, já nevím, třeba pro 40 lidí, já nevím, nějaký malý počet, prostě do stovky lidí, jako nějaká mini akce. A teďko tam jedete a vezete prostě 70 her a vy si vždycky říkáte, prostě proč tolik? A my jsme párkrát zkusili vzít méně her. A ono samozřejmě se nezahraje všechno, ale problém je, že nemáte výběr. Že nemáte pro určitou kategorii těch návštěvníků, ať už to jsou děti, nebo to jsou dospělí hráči, nehráči, nemáte prostě dostatečný výběr. A oni, když tam tráví třeba celý den, tak jakoby máte pro ně jednu, dvě hry, ale zvlášť ty jednodušší hry, jich potřebujete větší množství. A já si myslím, že ten trh není nasycený, protože nám to tak přijde třeba jako hráčům, že to nestíháme. Ale pro spoustu lidí ty velké hry nejsou zajímavé a oni prostě třeba berou, když mají doma několik her za pár stovek a můžou to střídat, vemou prostě jednou vemou na setkání s kámošema nebo s, se známýma do hospody nebo na výlet jednu hru, příště vemou něco jiného, jo. Já si myslím, že to, co dělají všichni vydavatelé teďko dobře, všichni z těch hlavních, tak dělají to, že pokrývají celý spektrum hráčů od naprostých jako fulhozovka hráčských nul, a to nemyslím jako pejorativně, ani nic lepšího mě nenapadlo, až po prostě psychopaty našeho typu, že jo, který konzumují v podstatě jako cokoliv, jakýmkoliv množství a na několik hodin. Jo, i to, Albi, že jo, to rozjelo teďko, dřív to ještě nebylo tolik pravda, ale i oni se do toho opřeli. A to je podle mě super, jo? Takže v každé té kategorii různý typy her, jo? Rychlý, pomalý, blafovací, blablabla, strašně typů her se to objevuje. Jo, já jsem měl připravenou úplně nemlich tu odpověď, rozmanitost, protože dneska fakt můžeš koupit hru, která ti opravdu sedne. Máš ten výběr takový, že jako dřív by si skoupil hru a řekl by si super. Jako když dobrý. To bylo jako za Komančů, dneska máme rajský, budem dělat rajskou. Je to dobrý, ale... Jo, ale dneska fakt jako, když si dáš trochu záležet a vybíráš, jako ne, že si nakoupíš hromadu, vybíráš, tak... A díky fakt, na tu člověk tu možnost vybrat má. Určitě. Tak si fakt vybereš hru, která přesně tobě sedne, jako... Nikdy taky ne. No. Ale to, jako ta možnost je prostě. Jo, takže za nás asi dobrý. Zatím, no, zatím naplněný to zatím není. Zatím to ještě tu nevyšlo z postavy, říkám... který bychom si chtěli zkusit. Tak čím vidíte něco? Budoucnost deskových her, aplikace, legacy, systémy nebo úplně něco jiného? Já mám na to krátkou odpověď, tak můžeš, jestli já můžu. No, já budu malinko delší, ale já myslím, že legacy trošku.
ale že to rozhodně nepohlíd, že to nebude nějaký minoritní jako vývoj ve hrách, jako že by teď všechny jako byly legacy. To myslím si, že jich jako pár přibyde, ale daleko víc to vidím teda v aplikacích, to 100%. Za první teda pro mě, mě to sedí, já to mám rád, takže to spojení. A takže tam, spíš tam bych to viděl. Pak jsem přemýšlel, jestli třeba budou nějaký fantastický mechanismy, ale ono to je tak jako omezená tím, že to je hmotný prostě, že to není virtuální. Takže myslím, že jako dneska každý, kdo vymyslí nový mechanismus, tak jsou to u mě borci, všichni ty autoři. Fakt jsou to borci, pokud tam Friedman, něco Friedman, třeba. Ale jich chvátil, prostě vymýšlí fantastické věci, které jako nikdy nejsou, že jo, to úplně, jo, a to ale to nebude, že jo, to nebude ten proud, jako říkám, tam právě už to, myslím si, že pokud teda z těchto těch věcí, co tady píše, tak asi aplikace spíš pomůžou jako nějakému rozvoji ještě. To je jako budoucnost, jo. No, tak jako budoucnost, no, tak já myslím, že jako pokud, tak se budou vydávat furt hry, které vychází. A jestli teda nějaký jako trochu změny nebo to, tak jako tak tím přínosem těch aplikací. Jo. Já vidím budoucnost prostě v dobré hře. No to doufám. Ne, jo, já si myslím, že budou, já si myslím, že prostě to je jako, já ten do tu otázku jako chápu asi trošku jako z jiné strany, ale prostě budoucnost hry v tom, že budou vycházet dobrý zábavní. No, já jsem chtěl říct ještě figurky, člověče. Protože ty vládnou teď deskovým světem. Minimálně jako v tom, že v nákupu prostě lidi, kteří jako kupují. Ale to není prostě podle mě budoucnost. No, není to nějaká prostě nějaká linie, nějaký to, trend, prostě. Ale myslím si, že ještě chvíli. Prostě, ono se to takhle bude jako rozšiřovat, že jo, prostě furt. To je jako budoucnost je úplně jako ve všech podle mě vycházejí a budou vycházet furt všechny typy jako prostě věcí. A to je ta budoucnost. Dobře, všechny hry, prostě, o kterých hrách slyšíme nejvíc, jo. Většinou. My, no. A to no tak kolik... slyšíme o všech, ale jako já mám pocit, že figurky, pokud jsou tam figurky a jich tam hodně, tak o nich víš. Když se rozlížnu tady kolem sebe, tak tady máme položený hry, o kterých jsme mluvili, bavili nás. A třeba tamhle Kanagawa, Muštárna, Signorie. Žádný. Mars, tvůj oblíbený, zpropadený Mars. No. Kolik tam je figurek, jako já... nic jako, to jsou prostě keci. A já říkáš. Nejsou, já to neberu podle sebe, já to beru podle toho, kolik backerů je na Kickstarteru, tyjo, jak vlastně objeví figurková hra, která takhle, má prostě čtyři pravidla. Kdyby ses mě zeptal na to, jako do čeho budou lidi pumpovat velký peníze, tak to jsou jako takovýhle prostě bizár jakoby projekty. S tím s tebou souhlasím. Ale podle mě jako počtově, to je jenom objem peněz, který ty lidi do toho jsou schopní. Takže ty jsou jako nejviditelnější z hlediska objemu peněz. Jo. Ale ona je dost otázka, jestli z hlediska ekonomického zisku to je jako opravdu taky. Tak, jo. A teď bereš Cool Minion Nord, ale těch figurkových her vychází spoustu a ne všechny jako vydělávají co Cool Minion Nord. No to nevydělá nikdo, takže... ale stejně jako když tam že vyjde hra jako, a má to čtyři pravidla, všichni lidi doleva, doprava a bouhni. Ale jsou tam 15 krásných figurek, jako takhle velký, tak si to koupí prostě hrozná hromada lidí. Ale no, jako neříkám, že to je budoucnost celkově, já ale... Já s tím úplně nesouhlasím. Tak, tady zdravíme Cimu, to je druhý dotazovatel, který tady vymyslel nějaký otázky. Proč hrajete deskové hry a čím vás hraní obohacuje? Jaký jste typy hráčů, takový, co okoukají nebo vydedukují vítěznou strategii a pak se jí každou hru drží, aby vyhráli, anebo rádi zkoušíte ve hře různé možnosti, byť na úkor vítězství. Jo. Nevím. Jo, tak můžeš začít. Proč hrajete deskové hry? Tak to bude první otázka. To bude rychlý. Já mám rád společnost. Já jsem počítačový hráč, hlavně asi 20, možná 25, možná nevím kolik let. 80 let, přiznej se. Hodně let hraju na počítači hry. Hraješ od svých 15 a už je hraješ 80. Od svých asi 13. No. Ale vždycky mi tam chyběla, že jo, ta interakce s těma lidma. Nebo ne vždycky, to ne vždycky.
No, přesně. Zvlášť některým, ale bylo. Jo, ne, někdy to stojí za... Někdy za takovou interakci ani nestojí. Ale mně se stávalo, přestože už x let hraju na počítači tak, že jsme na nějakém speakeru, prostě mluvíme, jako je nás tam x, tak se mi stalo, že jsme hodinu hráli a nikdo neřekl ani slovo. To mně se u deskovky nestalo. I když je to hra, kde počítáš, soustředí se, tak prostě se mi to nestalo. A to je věc, která mě strašně baví. A ono totiž jako hra, jak hraješ deskovku, tak můžeš přestat hrát deskovku, skončit deskovku a s těmi lidmi sedíš dál třeba 2-3 hodiny. A je to super. Pokud tě nejste. Jasně, tak, taky jako má to svý silný emoce, ale tak to má cokoliv. A to je správně. Takže to je pro mě rozhodně hlavní. Jako takhle, já jsem hráč jako od malička, já prostě hraju furt něco, já jsem si hrál od malička, hraju si do teď jako a pravděpodobně to neskončí, to už jako no, nevypadá jako no. Co já mám úplně stejný důvod, já nemusím chodit do práce, vydělávat a řešit peníze, tak prostě furt něco budu hrát a deskovky jako jsou, že jsem tomu nějak jako propadl, ale já jako mě bavili počítačové hry, dělal jsem LARPy, jsem hrál LARPy, hrál jsem RPGčka, kdybych měl na ně čas, taky hraju od rána do večera, prostě cokoliv, knížky, fantazii, všechno. Prostě. Že člověk jako, nebo to, jako chlapi to mají asi víc trochu, že jsme fakt jako duší, nebo tím srdcem, že jsme fakt hráči, jo, že prostě máš ten život takový, prostě bereš to víc jako hru celý. A proto tě i ty hry baví. Jako. I to dělání videa, to je prostě bomba, fakt, to je zábava. No. Sice psychopatická. No. Takže určitě kvůli tomu, a jaký jsem typ? Já jsem toto určitě zkrátím, já jsem typ, který radši vymýšlí strategie, přestože strašně zapomínám, fakt mám nějaký divný mozek, který všechno zapomene. Takže vymýšlím de facto pořád znovu. Takže i kdybych se snažil kopírovat, tak jako mi to tolik nejde. Jako pokud ve hře někdo vymyslí nějakou super jako fintu, která jako je fakt dobrá, je nesmyslný nezahrát, jo. Tak jako... tak to zahraju, ale jinak mám rád právě zkoušet třeba jiný mechanismy nebo jiný mechaniky, jak to vyhrát, jiný věci. Takže spíš radši zkouším. Já nevím, jestli mohu říct, jaký jsem typ hráče. To asi musí lidi strašný, zažít. Strašný nervák. To musí lidi zažít. Ale, to... ale co se týče těch, to bych radši nechal být, jaký jsem typ hráče. Ale co se týče těch strategií, tak... No to záleží od hry, jakoby, jestli už jsem tu hru trochu, jako, aspoň mám pocit, trochu pochopil, tak rád zkouším něco novýho. Jako je fakt, že dost nesnáším stagnaci. U některý hry jako mě fakt dokáže, jako, já se dokážu vytočit kde jakou kravinou, ale je pravda, že u některých her mě hrozně vytankuje to, že některý hráči hrajou pořád to samý. A ten problém je, že když hraju to samý, tak mě to jakoby nutí často u některých těch her hrát taky. Pokud chceš vyhrát, no. Nebo aspoň se udržet. Tak. A několikrát jsem jakoby zažil to, že jsem si tu hru, jakoby se do ní mnohem víc ponořil, když jsem si to pak zahrál třeba doma jako se ženou, nebo úplně v jiné skupině lidí, tak jsem třeba na co jsme nadávali, že to nefunguje nebo tak, tak jsem zjistil, že nefungujeme my, protože prostě hrajeme furt to samý. Jako pověstná je tady Tichýho strategie na kukuřici, na kterou nikdy nevyhrál, funguje mu tak nějak jako a prostě stejně jí po každý hraje znovu. Jako. A už se zlepšil. Ne, nemám to rád, já to nemám rád i u ostatních, pokud jako tu, samozřejmě když hrajeme jednou dvakrát, je to ventil, když jsou to hry jako krávy, kde jako ani doteďka vlastně pořádně nevím, čím jsem ty některé hry vyhrál a čím jsem jako některý pro. Tam zrovna tady se mi stává, no, že tam sklouznu jako k jedné mechanice, že jo? Jo, to protože, ne, no, to já zkouším už... po každý něco jiného. No to já zkouším taky, ale pak zjistím, že jsem tak v pytli, že to potřebuji dohnat aspoň tím, že nakoupím ty krávy, jo. Jo, ale pokud jsou to některé hry, které máme ohraný a které jakoby ty... Podle mě to jsou hry, které mají některé... jako na první zahrání nějakou jasnou prostě strategii, nějakou cestu, která vede, řekněme, k tomu, že nejste úplně prostě totálně jako prohraný. A jo, já vím, Pustina. To je typický příklad, je Pustina. Tam jsme si řekli, že všichni nováčkové mají zakázanou tu kartu na to, že na vás neplatí eventy.
Prostě jsme si řekli, že to s tím nebude hrát a že kdo hraje poprvý nebo podruhý, tak to. A já cíleně, když mi tato karta přijde, protože nemám pocit, že tu pustinu ještě ovládám, tak i když mi ta budova přijde, i když možná by byla jako dobrá, tak ji cíleně vyřazuju a vlastně jsem s ní... To já jsem s ní asi ještě nehrál, čověč. Už mi přišla dvakrát a vždycky jsem ji vyřadil, protože když jsem s ní viděl lidi hrát, tak mě by ta hra možná i štvala, jako, protože bych si připadal jako lempl. Že já bych snad ani neměl radost toho vítězství, protože by mě to přišlo takový hrozně levný, takový laciný proti tomu, jak se ty ostatní musí jakoby snažit. Ale není to, že je to jako ta karta je přesílená, ale jenom to. Takže rád zkouším nové věci, i když dopředu to může znamenat, že prohraju. Je fakt, že ve hrách nesnáším stereotyp a hlavně takový ty, já to mám třeba z počítačových her, kdy si šel na bose a on se zasek za roh a ty to pak vždycky dal, jako, protože si věděl, že když zaběhneš sem, tak on se ti tam kousne. Jsou přesně věci, já jsem hrával hokej prostě, jo, a tam to bylo, tam prostě si přijel, já nevím, přijel si doprava a udělal si blup, ťuk a prostě vždycky si dal gol. Jo, a pak když se hrál proti někomu, tak ten to dělal pořád. A tě hrozně těžko se rolou obránit. To je přesně věc, kterou jako nesnáším na hrách počítačových. A přesně mě se to přivádí do těch deskových. Když je nějaký systém, který to tak mě to tu hru jako rozbije. A mě to přijde jako švindl, nebo já nevím. Tak jo, takže to je pro dnešek všechno. Mějte se krásně. Ahoj. A děkujeme za dotazy všem, jsem docela rád, že to funguje. Zase to moc nepřehánějte, protože pak to tak akorát, moc to natahuje, ale takhle jak to bylo dneska, to bylo akorát. Díky. Mějte se fajn. Ahoj. Čau.